Nevím, jak přes to peří se poučiju. Ale tohle z toho. Už to nehráme, že? Tak trochu jiné to není jezero. Hodíme to do... Labutí jezero chci vědět, dělej. Promluvili dopředu, Ráďo, promluvili dopředu. Od pondělí se k vám zapíšu normálně. Žáku, my budeme měnit tu reklamu na baráku. Tak trochu jiné taneční. Je trochu jiné taneční. A to jsme tam mohli To máš za trest, že jsi zapomněl ten mikrofon. Silfas, vy. A to máš na celý večer dneska. No. To máš. No to máš. Ale to peří klidně, ale tady ty elastin. Ty ti právě nejvíc. Ne. Ne, to jsou harapesky. Já chtěl ještě takový to k tomu, vidíš, takový ty kšandy, aby si mohl tam... Tady nebo Jani. Rozejmej se. Já nebudu pasit. A dělej, pojď. No a jedem. Dáme, jedu, Latino, jedu. A teď. No, dělej. A dávej. Vlastná harapes. Vašik a piruetka nebude? Ty vole, ještě jsme zapomněli ty baletkovský ty. No. A uděláme balón. Podpoříme vlastníka. Jančo, měl bych se zařídit. No, to je ono. Check this out. Kliky nějaký ne, dáme, no co? Řepíčky, klikičky, co? Jedu. Zabili jako grudu nebo co? A ptačí tanec! Nechci neotáčet. Trošku přestárla labuť, ale zaplať pamu za ní. Už trochu pelikán, no. Začíná pelikán, ale to není tak.
Mám si míčku. Třeba průvod. Kdo nemá vlasy, nebere si nic. My že tebe početí. Tady máš od nás hromadný dárek. Děkujeme. Já ti pak tomu dám setlivky. Proč to a proč tam to. Jo? Děkuju. Tady zdraví, chlapče. Děkuju. Já mu zapomněla pusu. Já mu zapomněla pusu. Pozor, to bude něco. Děkuju. Jak ty vole kamera má skryznou. Vaši máte krásný vlasy. Ten baťok se nedostal. Hlavně na to, ať mi vlou vlasy. Děkuju. Pravidelně zalejváš, tak ti rostou. To svině. Jo. Děkuju moc. Díky. Já tuhle morku si asi tolik dostal, protože pije stojí pivo. Hradečko, kamaráde, tak tvým posledním nebo prvním? Řekl nejlepší, hele, aby se to nepletlo, abys měl co pít, tak taky. Děkuju moc, Hradečko, děkuju moc. A tě rád, taky. Ucho, vole. To je lepší. Také to probíhá v krematoriu vždycky. Měl jsem tě rád. To je gondolace, nebo co to je? Hele. To je rozdíl. Pevné zdraví, hodně sexuální svěděstí. Doufám. Někdo to má tady. Děkuju moc. Držte. Tak, my mi To je patří k nám, ale kohouta má taky. takže budeš trvat Ten náš člověk, někdo patří. Karol měl s náma asi na raftu možná. Jo. Ale ten už by nám to vůbec To už bychom se potopili. Jste měli špatný Rakouši. Já vám seženu Matildu. To je 7 velkých válců, který se nepotopí vůbec nikde. Něco umíš. To byl pamatuje. Ale ženský běžej, to byl nějaký velký plán asi. Jogging se tomu říká. Dobře, říkejme tomu, jak Někdo chceš. tomu říká velký plán, někdo tomu říká jogging. Třeba něco zalubem ještě. To je hezký, tohle bys dokumentoval. A kdyby si věděl, že chce tady Teda, že Myšák furt chodí tu tyčku, viď, ale. Ty jsi neměl schopnou o 10 čísel dál, ty vole. To ví každý. Ty jsi rodilej foťák, fakt. Míšo, prosím mě, nafotil by se na svatbu, někdy? teprve momentálně honem destilovaná. Děkuju. Já taky. Děkuju moc. Víš, jak to má jako opěrný bod, tak to vidíš. Co to je? Prosím tě. Držte huby! Sestry! Sotuška učitelka zpívá. Čtvrtý běh bude za chvíli. Přátelé, kamarádi, dostal jsem pojeb, že jsem nepřivezl mikrofon, za což se hrozně omlouvám. to máš jediný štěstí. Akorát jsem měl strach, že tady na těch tu tyč. x tisíc metrech se ten bezdrátový mikrofon ztratí. S tím drátem se Já to tě hledá neslyším. S tím drátem se to hledá lépe. Aha. Takže vám všem moc děkuju za dárky, za přání, hlavně, že jste přijeli. Protože proto jsme tady. Děkuju Honzovi, který nám to tady umožnil. Ano. A báje. Děkujeme. Který tady dřel jak kůň, aby jsme tady vůbec mohli bejt. Takže ještě jednou děkuju, Honzíku. Já ti to vynahradím, až přijedeš. Myslím si, že všichni ti to vynahradí. Janičce, která nám tady udělala super papu, super polívky a tak dále, taky se stará. Takže ještě jednou děkuju a krásně se bavte, pijte, žerte a nepoblíte se. No, Když to se ti A když budete blinkat, tak mimo stany, Když budete blade, tak jde do exekuce. sousedů. Když budete tak ten fialový stan, protože on se pochcanej, ono je mu to jedno. Tam si to boček poseká. Tam si to boček poseká. Hele, mám rozbalovat, jo. Takže pánové. To vidíme. To není po balu. Tak jo. Já bych vzal prvé tu krabici. Po druhé. Vrací se do tmavých Prvé bych vzal tamhle tu krabici. Hele, na krabici je tady stříbrný vynekač. tohle. Doufám, že umíš čínsky. Jasně.
Alláh Akbar. My jsme si to mysleli. Alláh Akbar. Znamení roku tvého narození je podle čínského horoskopu. Třeba. Ale já to asi číst nebudu. Jenom básně, je to hezký. Jo? Lidé narození v tomto znamení. Tam na druhé straně. Jo, počkej. Míša Kněžna. Mireček. Taťka, to mám číst? Jo, takhle. U lavice dítěta stálo, plná hrdla křičelo. To byl Ráďa, malé dítě, co mu asi chybělo. Máma, táta, hračka, žvanec. Kde pak? Byl to přece tanec. Na parketu je to jako doma. Krok, přísun, spin. Otáčka, občas večer. Je i pak koma. Je i v koma. Když se sejde s kamarády, jsou to někdy pěkné pády. My ho máme ale rádi, my jsme jeho kamarádi. Přátelé, kamarádi, děkuji. A když vyměníš koma za jiný věci, tak to bude rodina. To i tam jako bylo blbě. Tak. Tak, máme odevírat dárky, jo? Tam je napsáno praktik alvu, ty vole, tak co to je? Pravá domácí. Hlavně Krabice. necinky s těma lahvema moc o sebe, byla by to škoda. A je. Tady ty taky ne? Taky ne. A už to nedržím, ale jestli to je. Ty vole, tak to je. To je prostě všichni nosí tu lamorku, když ji vlastně nemáš rád. Já? Já tu lamorku mám moc rád. Tak přátelé, kamarádi. Že si sebou pozím. Ejčko, to je můj novodobý spacák. Do té krabice se ale nevejdu. Ale jo, a dneska v ní spát budeš. Tam se změstíš. Já potřebuju ale nůž, děti moje. To tě tam nadpem, neboj. Pepíče. Došel se do sustě, vydej se do toho. I z vás. Abys někoho nepřeřízl. Už není. Není. Abys nikoho nepodřízl. Není. Hele, nějaký mastný. Šejná váhová kategorie to bude. Hele, děti. Čau. Ahoj. Dělej u nás čas. No, trošku pozdě, ráda, abychom dali. Hele. Ty jo, to trénoval dneska. Něco umím. Je to hezký. Tohle. To je hezký normálně, fakt. Prej jsi si přál hádko na ryby, my jsme lepší nesehnali. A to je docela dobrý, jako. Je k tomu skládací pipa. Otevři mi auto. Otevři mi auto. Dělej. To je jako nový. No a co? Počkej, dál. Tak je to tady, no. Skončí show. Děkuju. Oni to spletli. Tamhle to je pro Janču, víš? Ty soboty máme pracovní. To už mám od vody tohle na hlavě. Půl to nosím, 14 dní už. Kde lítáš? Jo, to je bomba tohle. Jo, to je jiná. Ty krásu. A na tom se dají chytat rybu. Učíš mi ho? To bylo v akci, jako v Afganistánu. To je hrozná matematika, to rozloží. Právě, ale to pak... Já bych možná potřeboval někoho střízlivýho. Tak tohle není, to seš tu blbě. Toho tady nenajdeš. A ještě ke všemu technické To mám. Že si vez děti na co? Ne, takhle. Nebo Havítka? Tamhle apartment. Jo, to je ten. Já budu pípat. Halo. No, aby tě to lehátko zbudilo, alebo. Počkej, to funguje na bobika? Ale půjď si nejdušku, má dlouhý vlasy, to zkusit. Já myslím, že to nemá.